Tak to je porada našeho spojeného privatizačního fondu. Moji manažeři jsou určitě chytřejší a vzdělanější než já. Ale na rozdíl ode mě nic neriskují. Proto já jsem šéf. A oni jen zaměstnanci. Pokud zprivatizujeme komerciální banku, každý z vás má 15 milionů prémií. Ano, podle časopisu Forbes patříme mezi 100 nejbohatších lidí světa. Grossman? Nejsem nijak výjimečný. Vy jste určitě schopnější než já, ale já dokážu být ve správný čas na správném místě. Na velkilo! Prosím? Na velkilo! No. Na velkilo, ty pičo! Jsou na tebe zlí, co? A! Sehni sebou na zem a svěj se. Akce! Ne, do hlavy mě nekopejte! Do hlavy mě nekopejte! Prosím, do hlavy mě nekopejte! Co to děláte? Co mu to děláte? Odporný spapělče! Vždyť to je malý Rom tohleto! Ty, rasisto! Rasisto! Prošte mě, puste mě! Puste mě! A je na detail, A je na detail. Perfektní. Perfektní. Když jsem byl malý, nebyly žádné starosti. Děti si hrají a vymí, jak vykrást banku přesně podle plánu a poklad zakopat na dno oceánu. Jak vykrást banku přesně podle plánu a poklad zakopat na dno oceánu. Čáve, čáve, madarantes, čáve, čáve, odjel za dikel. Dneska už jsem velký a vůbec jsem se nezměnil. Za léta života jsem ale jedno pochopil, že pravda vítězí je fráze na papíru. Jen kdo jde za svým, ten udělá díru. Že pravda vítězí je fráze na papíru. Jen kdo jde za svým, ten udělá díru. Čáve, čáve,